čus, jestli chceš umět tailwhip, tak tohle video je právě pro tebe, protože ti v několika krocích ukážu, jak odjet tvůj první tailwhip. První krok bude naučit se skákat pořádně do výšky, jo? Druhý krok bude naučit se točit koloběžku, jo? Prostě záleží, jak stojíte, pokud stojíte jako já, že máte nohy doprava, tak vykopnete desku za sebe a prostě se to naučíte točit. Ideálně před sebou, ale když to budete dělat, tak to budete točit pod sebou a prostě co nejrychleji roztočit desku. Dobrý, krok 3 bude, že se naučíte takový pomocný trik, jak to točit. Takže zadní nohu si dáte prostě dozadu, přední prostočíte takhle, kopnete to, chytnete to jednou a můžete to dělat pořád takhle dokola a budete to dělat do té doby, než to budete umět. A potom, když už vám to půjde, tak přidáte to, že budete dopadat na obě dvě nohy, abyste si natrénovali dopad. A když budete jezdit na druhou stranu, jako třeba Táďa za kamerou, tak budete točit prostě taky tak, že to vykopnete za sebe a zase to točíte. Takže krok 3 bude všechny věci spojit do jednoho. Znamená, rozjedete se, vyskočíte, ze začátku to dáte třeba takhle na jednu, ale prostě musíte tam zkusit nějak nacpat druhou nohu a potom odjedete svůj první tailwhip. Díky za zhlédnutí videa a uvidíme se u dalšího videa. Čau.